Čus lidi, jmenuji Plastia, si tam u dnešní verze hry Enlisted a máme tady třetí díl z této série, z této hry od Gaijinu. A je tomu tak, tato hra už vyšla z closed bety do open bety a my si můžeme už všichni opět zadarmo si zahrát a to se vyplatí, hoste. No, tak jsme si tu hru už vlastně představili v prvním díle. Nic moc se tady nezměnilo extra, já už jsem to hrál včera, když jsem se o tom dozvěděl. A už jsem si tady vyzkoumal tuhle ty rotu, to nejsou samopalníci, že jo, to je jenom na jeden tuhle ten cápek, tuhle ten samopal, to je PPR 34, že no, tak jako, měl bych tam radši třeba z tohoto, nebo, to je uvětšená papaša, jako PPR 41 třeba, proč to nemůžu otevřít. Jo, tu logistics, aha. Tak to jo, no. Tak to jo, no, to se dá dělat. No, zkrátka dobře. Máme tady tu rotu samopalníků, no, týpka se samopalem. T-60 tank. Hezkej, no, pěkný tank, jako co vám budu říkat, lehký tank, moderní tank na svou dobu docela. Rotu odstřelovačů, teda sniperku má jenom jeden. A rotu normálních... normální pěchoty s mosinama. Jeden má teda mosin M90, ten takový delší. A M27 taková hrozně kratulinka, to se mi líbí víc. Akorát ten zaměřovač má lepší mosin a tuhleta. Ta 91. Tak, jdem to zdržovat. Ale odposledně se nám tady změnila jedna věc, jak to přijde, tady to přepnu. Máme tady Invasion of Normandy. Ale dneska si zahrajeme Battle of Moscow. Ale prostě je tady ta Normandie, za kterou si zahrajeme i příště. Docela mě štve, že tady není Battle of Berlin, protože by to dělalo docela hezky proti pol té Moskvě, když tady máme Moskvu, to jsou jako, že jo, tam taky jako většinou jako otevřený prostě kombaty, jako otevřený boje, žádný velký město, takhle to je jako to samý, že jo, a kdyby tady byl ten Berlin, tak je to takový hezký protipol, jakože město a bylo by to prostě hezčí, jakože ne hezčí, bylo by to jako takový jakoby hezčí protiklady, asi tak. A pak je tady Battle of Tunisia. Já jsem teda upřímně, tak jsem hrál víc za tady rudoarmějce, než tady za Němce. Protože samozřejmě za Němce můžu hrát i Velvet Plus, který teda mi vůbec nejde, o tom jako docela i šlo. Serem na to, představili jsme si to, jsem rád, že tuhle ta hra je už zase pěkně v open betě. Mohl jsem si to koupit, ale jako jsem si řekl, že to, co když to třeba vydají, zase bude to kompletně zadarmo. A jako mých 800, nebo tak nějak zhruba to stalo, tak bude v hajzlu, no a ono jako opravdu, že jo, jako ty lidi, kteří si to koupili, tak jako nevím, jestli mají jako ty nějaký jako výhody, jako že si to koupili, jestli nám jako 3-6 kódem, či nevím. Pokud se si to někdo zaskoupil, tak můžete napsat, jako, jaký, když je takhle open beta, tak jestli jako máte z toho nějaký něco, nevím co. Dáme start a uvidíme se, až budeme ve hře. Je to Fortified District, takže to je nějaká ta Stalinova linie, ne, jako je Vercoferum, ten výzkum, že si kolem Moskvy vybudujete to opevnění, ne, seru na to. A máme tady Němce, takže si dáme nejprve tu rotu. Já, štěla. Dáme si tady tuhletu rotu německých soldierů. Já, Schlosser, štěla. Štěla, kamarádu. Už? Dobře, no. Do piči. Ty vole, to jsem to krásně vyžral, ty vole. Máme vzadu ještě, nebudeš se healovat. Já, šnela. Otevři ty dveře. Hele, MGčko, nemusí ho. To je můj. Jsem na to, tady jsem musel k hovnu. Aha, fire. Sam, almost fire. To není můj? Aha. Ještě to ajíčko je zatím...
tak jsem chtěl říct, že ta jíčka je pofidérní a ona asi úplně ne, no. Teď se jdeme toho zapsalu palníka a jdeme opět na Bčko. Nevím, jaký recenze jsou na tu vlastu hru. Já doufám, že jsou pozitivní, ale ne covid test, aby nebyl pozitivní, to ne, to nepřijde zas diváků. V žádném případě, že jste zdraví, protože koukáte na víc. Doufalství. Tak. Ačko? Dobře, tak jdeme na Ačko. Musíme to tam vzít, kamarádi. Kamarádní. Teďka mám nový kompil, takže už... Takže optimalizace tuhle z té hry je krásná. Dole vidíte, že mám 121 FPS, tak nechci si nějak to... Jenom říkám, že docela na tom s optimalizací nejsem tak zase tak hrozný, takže by se jim zde mělo sekat a být nějaký hnusný obraz. Co tam lezeš? Cítni! To je docela tuhle ta akce. Přímej rush s tím nejlepším vojákem by byl úplně dobrý nápad, ale... No pokryj nás tady soudruhu, teda kamaráde. Že jo, kamaráde. Kam jedeš, vole, tě přejedeš? To je magor. Já, šnela. Ta hra je taková rychlejší, není to takový jako utahanější, jako hele, ústavní docela čtyř tam, že jako prostě, že tam nejsou jako žádný čas džipy, nebo takový jako, že byste se tam dostali rychleji, protože když se připojíte k nějaký spodě, která má mizernýho velita, tyjo, to je můj aim teda, na les. To minulo? Opaž se. Já jsem si přepnul pohled, co jsem celá koukal. Opaž se, makej. No a teď mě zabije, no. Já jsem to věděl, že on se vyhýluje dřív. On mi umřel tady ten můj vojáček. První, no, měl jsem se... Z matky, víte co, když máte na T-čku medkit a na Z-ku, že si přepnete po, tak to se snadno po té klávesnici sjede dolů, no. Samozřejmě to musí nějak něčeho obhájit, než jako na to říct, že jsem debil, ale to je jedno. Já, šnela. Ty vole, mě se od téhle doby řeky taky nechce, bych nějak jako strategicky obešel, no co no, tak je to voják, on to musí vydržet, že jo. To je chudák, nemá ani zimní oblečení. Teď je rok 41, že jo, tak to ještě neměli, no to už prej. Proto už prej u Stalingradu měli lepší jako oblečení, nevím co na to pravdy, četl jsem to zatím jenom z jednoho zdroje, tak nevím jestli to můžu brát vážně. No ty sbírky na ty německý vojáky, proto takový oblečení se asi dělali chutně. Na les. No, jakoby... Co to bylo? Co to? Upaž se, zalez dolů. Vůbec se nehejbej. A lehneš si. A nepůjdeš vůbec. Zalehni! Ty vole, já jsem sám, jo. A tam ten tank mě viděl, no. Takže máme ten Nebelhand granáte? Nebo jsem se ho vyměnil? He, máme Nebelhand granáte. No hoď ho! Hodíme granát a stáhneme se. Stáhneme se víc dozadu, asi bych to udělal tam tím směrem. A počkáme, než se to rozkouří. Ještě viděl bych se přes tu řeku tam dozadu někam to zkusit. Bčko držíme, takže asi by mě úplně neměli zabít, aha, mě zabili z jiného směru, no, to je sviňárna, jako. A to už je normální zlodějina, ne? To jsem jako zcela nečekal, že mě zabijou, jako. Jsem neskušený voják, jako, co chcete, jako, když tady máme půlku skvady z Československa ještě, tak asi, jako, tak co, vole, máme tady československý pušky, tak... My jako nechceme bojovat v Ruslandu. Hele, Ačko nám berou. Ne, tady máme akci. Pokud já nechci půl, hned. Jako první. Tohle ne... Házím granát. Ne, to je explosion pack. Ne, to já nechci. Nelez tam, nebo tě zabiju. To jsem nechtěl. Já jsem si myslel, že mám granát, ale ne to ten tu explosiv pičovinu. Nech se asi na tu tu první věc. Na toho prvního vojáka bych si měl, tyhle věc voják, tyhle, to je dobrý, jo. Na toho prvního vojáka, který mám jako lidské, tak bych si měl asi spíš toho granáta, než nějaký ten explosiv, protože vůbec nevyužívám.
Pěstěkrát, tady chci být, skoro se bude zakýbla. Tam je nějaký. Ty vole, to má takový štěstí. Nebo já jsem to nejkoko. Bože, ale headshot dokonce. Ty vole, ty vůbec neumíš cílet. Před, posuneme se na to auto, ne, to je ten tank top, to je větší kalor pro nás. Aha, jsem se asi poškrabal do vůsna teď dát. A štěstí, no, hajzlu. Jojo, počkej, máš štěstí. Co si až prdel? Dobře, zales, vyhýluj se. A? Nám zabili tady jednoho kamaráda našeho. Já jsem tady sám dokonce, jo. Nás ubíhá, ale. Zales. Odav, o piči. Dřív mám všechny tři body, ale. To je fajn. Před! Aha, tak to jsem byl. Docela kokot. Hele, tak si máme tank, zkusíme tanka. Já jako bych řekl, že hned umřu, ale... Zkusíme tanka, no. Zkusíme ho. Třeba se nám povede něco i zabít. Zapomeň na nějaký tady moje zabíječky, to co si zkus, ty vole, já tady nemůžu umřít, já tady jsem od toho, abych tady podporoval pěchotu, jako od něčeho víc. Co to je tuhleto? To jsou proti infantry, jo. No tak zkusme proti infantry. No, nabí tady infanteristickou. Tyhle, to fakt nejde vylézt jako ven, tady se fakt jako v tom blbě čubí. To je vničený tank asi, ne? Počkej. Aha. Jakoby ten tank mi nejde, no. Je to takový divný ovládání. Což... Neříkám... A tady. Enemy is in selected respawn zone. Aha, dobře. Neříkám, že to je chyba té hry, ale radši jsem za pěchotu, než když si chci zahrát ta tanka, tak hraju War Thunder, ne? Já rozum. Dobrý, double kill. Ale jdu to tam vystřelit dovnitř, jo? Nedá. Dovnitř, davaj. To píč, já jsou kokot. Les, vyhýlujte mě. Nakryjte mě, ne, Robert. Děláš. Kurva, jeden z nás bleedinguje. Aha, tak už to je dobře, hezky se o ní postarali. Mount weapon? Aha. Tak. Tam! Zdrdej! Někoho jsem zasáhl, ale jdu zpátky, musím se vydílovat. Už nemůžu? Ladenach! Dobře. Tak teď jsme to zase... Granata! Stavles! To fakt jsme nepřežili. Dobře, já se nedivím. To byla taková šupka, to byla pěkná teda. Hele! A... Německý národ vyhrál! Ano, ještě jsme se s tím spolnili, že jsme přežili celou válku určitě. Super, takže jsme přežili a je to fajn a boží. jo, teď to se mi docela nedařilo, vždycky začnu nahrávat, tak se mi nedaří, no, tak to je, na to jsme si tady zvykli. Ale byl jsem čtvrtý dokonce, asi 3 kill 6 smrtí, to jde, ne? No, teď bych ale docela asi rád zahrál za ty rusáky. Hrajeme tady za rusáky. Teď jsem si tady připojil za rusáky, pěkně jdeme vpřed. V pěro, tavariši! Kde je tady nějaký jako body, nějaký jiný mod, ne? Kde pa tam je obsazovat tady, co to je za to, ta věc?
Dopředu, a to je širá zóna. What the fuck? Jste ještě nenačetlo. To je jakože potřebovat zvrátka? A, dva z nás jsou mrtví. Přeběhni to, dobrý. Když už jsem mimo to. Ty vole, what the fuck, co to je kurva? To je všichni. Vůbec to není žádný systém. Dělej, ty vole. Co to je? Za rodinu. No, příkuny. No, ty vole. To hraju poprvé, já jsem úplně zmatený, ty vole, co se děje? Ty vole. Zatím stále to není ideální cover, ale... Já vím, to měli hrozně všichni. Byli hrozně z toho toxický v mafii, že vole, že to mi se schoval... Že se Tomáš schoval za... Za balík, vole. Kam se asi v tu chvíli měl schovat, ty vole, vy kreténi chytrý, no, říkám vám. Vy jste určitě všichni hrozně chytrý moji diváci, že by vás to napadlo, bylo to kritizovat. Dobrý. Před. Už je rea... Aha, tak mě doraž, no. Se na nic dělat. Proč si neběžel dál, kamaráde? Zaleste zpátky, zpátky tady, Štěpanové, co, odkáď? Vychyluj mě! Štěpanov. Ne, to není, to jsem já, Štěpanov, ne, tam, ta jedna nábojnice, to je ještě ten můj... Co, když jsem mu dal přece jebo pod rameno, vole, musí umřít, ne, hned. Co by ještě chtěl? No tak si jdeme snipery. teď to bylo jako vydařený, jo. Teď jako si myslím, že se mi to docela povedlo, ten play. Že jsme se jako playovali dobře. Jsem tady krásně odkrytý, že kdyby je umřišel nějaký jeden debil, takže by mě krásně viděl. Tak se nějak uvelebit tady. Nečum. Za rodinu, no. Protivníka, no máme tady protivníka. Ty vole! Dobře. Tak jakoby... No, tak jsem debil, no jsem, no. Jako až takový, že... A to tam přežil? Počkej, granáta, hodí mu tam granáta. Pozici, ano, neměňat pozici, to je. Umlaďo, tak mě zabíjí, a slide nějaký mě zabil, Čech. Jsme asi jediný se Slovákama národ, který se vždycky dává cizí nebo SK za jméno. Nikdy jsem to jako opravdu neviděl, že by to nějaký John Doe, Edward Bill, nebo takhle, to fakt ne. No teď jině, my jsme tak dubí, no. Já jsem to tam taky měl, no, GTAčku, ale myslel jsem se, chtěl jsem se přejmenovat, protože když jsem fightoval s nějakým Čechem, který měl skurvený opresor a Marek 2, tak mě to vždycky dával si, že jsem vlastně Čech obec, že vůbec nic neumím, což je jako pravda, ale prostě bylo to poslat, no. Z toho ten barák, už je do toho baráku, že bychom zkusili udržet barák. To netrefilo. Ty jsi měl štěstí, ty vole. Oba Jaisa. To piči. Obravi žaj mě. Dělej.
musíte mě obvázat, já jsem tady důležitý. Všichni mě pomožte, přece. Musíme si pomáhat, ne, jsme jedna rodina. Ha, tak to se nám nepovedlo. Obvíjaj se, ano. Buď kokot. Aha, ty vole, tank zrovna přijel. Tak si vememe, vememe si ještě pro ty samopálníky a potom zkusíme tanka. Takže no, vlastně jsem to killil, že jo, minule, tak to musíme klid i teďka, určitě. Hop. Urra, ano, urra. Urra, tavarišči, nebo jenom tavarišči? Nevím, nejsem ruštinář. To nebyl kamarád? Proč jsem běžel za ním, jsem tak jako prostě kamarádský, vole, že jsem si myslel, jaký to filák prostě. Já fakt nejsem normálně, jako já, ty vole, měl jsem tak krásný kill, měl jsem ho na dosah, ale prostě ne, prostě jsem si myslel, že je to kámoš a bylo to taky net, nemá tady se s ním zdržovat. Tohle ten náš šip. Za rodinu, ano. Jsou tam někde vepředu? Aha, jo takhle, takže jako my jako musíme jít. Dobře, takže stáhnout se, už jsem to pochopil, oni jako utočí a my jako bráníme toho ty bože a jakmile ho nám seberou, tak jsme v piči prostě, my prostě musíme být ty komandři, jakože prostě, ne, co jsem to řekl zase? A už utočí, už tady jsou, odkáď? Dobrý, už, dobře, já skupě šel za barákem, což mu nedaruju. Můžeme tady otevřít ty vrata, nice. Fuj si vole. To byl kombat, tu a to. Tak jsme mimo bot, ne, už jedu. Dělej. Ty vole, jsem sehnal krát za killem, jsem koko to. Vememe si tanka, hledem to zkusit ještě s tankem. Třeba se nám povede odvrátit zkázu sovětského národa před Moskvou. Cože? No a jakoby zatím moje stanovisko na tuto hru, tak je, vole, že je to pretty fun, jo, docela mě to fakt baví. Yes! Kill! Máme kill! Zabili jsme Panzera 2, teď to určitě už ubráníme. To piče. Tak mi s ním. Nic jsme to. Tady mám takový zásluhy a oni to stejně. Ty seš koko, hlavně, že se zabil sám. Tohle to už je jako zneškodněný, že jo? Co furt otáčí zase? Dobrý. Škoda, go, on žije ještě. Stáhni se. My máme v prdeli pás. Exit letiště. To nejá se jenom. No pič. To jsme si zabojovali teda. Ale jo, teď mě to docela bavilo, no, teď jsme si fakt jako zahrali docela dobře, jsem jim tam krásně jeho zvuku, to vůbec nečekali, byl totálně zmatený a byl totálně zmatený, že mi dokází krásně zničit. Vlastně jsem neměl se tam tolik srát, no, dopředu. A co je tuhle ty tanky, který mají ten kanon, tuhle ten, že to prostě nič jako kanonem a ne normálně, jako že bum prásk, jo. Chápeme, jo, já mě totiž ten pán Bůh tomu moc rozumu neobdaroval, tak musím se vyznat.
musím se vyjadřovat, jak to říct, podobně jako k mé inteligenci, tak nějak jsem to chtěl říct taky. A tady je Němec, ne, to je Rusák, sorry. Polní základna, do píči tank. Zalezte všichni dovnitř, že tady tank, nemůžeme jít ven. Všichni umřem, my tady všichni umřem. Prosím. Zalez dovnitř. Držte se, soudruzi, držte se. Nemůžeme nechat naši krásnou matičku s německým střelcům. Braňte! Braň pravdu! Slyš pravdu! Chcípni! Jsme sami. Ještě jeden žije. Nech mě žít. Nenecháš mě žít, jo. Ty jsi čestný jako SSR. Možná, že jsi SSR, ale já to nevím. Zmetku! Tohle to se dělá? Tohle to se dělá útočit na soudruha rudoarmějce, že se nestydíš jako? Zmetku, jen co jsi smradě myslí taky. Je to mladá krev, no, jsou to mladí válečníci. Je to prostě... No nic, já radši můžu, fakt si nebudu vyjadřovat, radši. Takže na začátku jsme byli jako všichni tak jako vyndaný z toho, že jsme jako se jako neznali úplně tady hrozně moc hráčů, tak neznáme ty... ...mody, multikill. Kurva, spíči! Škoda. Já žiju! Škoda. Ten mě asi dorovnal ručně, ne? Jsem viděl, že asi mě jebal pažbou, jsem to tak viděl, no. Teď jsem si fakt jako zastřílil, teda. Co jo. Defeat, no, tak jsme... Nevadí, soudruzi, naše zem je velká a chleba bude vždy dostatek. Takhle bych to ukončil. Už víc rád nebude. Hele, level 3 reward. Máme nějaký další batalion, nebo co? Ty vole, 34 killů, nebo 44, bo viděl jsem správně. Tyjo, yes, Country Division, ne. Tank brigáda, super. První, hovno! Jsme byli první, 44 kill, 8 smrtí a to věře, že se mi nedařilo třeba teďka zrovna až tak moc. Assist kills, zone defense kills, zone capture to žádná, squad lost. Ty vole, to je dobrý. New army level. Engineer Battalion. Hustý. Přátelé, děkuji, že se koukáte na tento třetí díl. Asi bude hodně dlouhý teďka s tím vysvětlováním ještě, co jsem se teďka hodně s tím, co jsme si to říkali, jako jak to všecko funguje. Mě ta hra baví. Je to takový jako, je to takový hírouko, jo. Je to prostě něco jako Heroes and Generals a doufejme, že to nedopadne jako Heroes and Generals. Je to jiný, že Letlus, což vůbec se náhodou nezavrhuju, ale jak poslední ani vůbec nemám jako náhodu toho točit. Jednak to, že mi nejde, a druhá nevím proč. To bude z dnešního opravdu všecko. Děkuji vám za vaši pozornost a pokud vás tohle hra líbí a vaše rady, tipy a triky mi můžete napsat do komentářů. Moc za ně budu rád. Zatím se mějte a čus!